Moc krát děkuji, za to, že jste přišli. Děkuji moc krát, že jste těch 15 minut, co jsem meškala, na mě počkali. Moc si toho vážím. Děkujeme. Kdybyste mě chtěli udělat radost, tak si pořiďte. Lenku budou u stánku andělíčky, který pro vás dělám. A uděláte mi radost a podpoříte moji charitativní činnost, budu z toho vážit. A ještě mám jednoho, přemýšlím, komu ho dám. Ale prosím tě, ty jsi velká holka. Tak to je v pořádku, ale tady vidím holčičku s kytičkou. Dělám ty angličky, tak vůbec se nenudím v autě, takže dneska, i když jsem byla v autě asi 8 hodin, tak jsem jí docela udělala dost, kdyby náhodou. Přeju vám všechno dobrý, hlavně hodně zdraví, hodně lásky, hodně dobrých lidí okolo sebe a určitě se nevidíme naposledy, protože mě se nezbavíte, já jsem vaše. Ah!
že je dobrý sednout si a zpívat.